Neděle, Višňovka. Dneska fouká, ale máme teplo, takže nezmrzneme. A vzhledem tomu, že přes týden pršelo, tak třeba se nebude tak moc prášit. Tak uvidíme, jak to půjde. Pocitově nevím. Uvidíme, konkurence dneska bude velká. Co ty, Pepo? Tak jsem ve velkém očekávání, protože jsem zvolil novou tréninkovou metodu. Někdo mi řekl, že forma se má vyležet, tak jsem celý týden ležel, tak uvidím. Nebo spíš uvidím, přijel jsem prostě vyhrát. Tenhle typ tréninku se mi osobně líbí a možná ho jako začnu aplikovat, jestli se bude Pepo vydařit. Uvidíme na konci. Makej, Pepo, makej! Lepej. Jedno kolo. Teď už jenom zbývá pár, tady si užívá posledních pár metrů do cíle pod červenou branou. No a pro něj už taky pár metrů a bude v cíli. Tři nejrychlejší muže. A budou tři dány, opět sjezdy a Jo, se líp než posledně, nejsme poslední, najisto. Předal jsem Pepu, takže achievement unlock. A uvidíme ještě, jak to bude výsledkově, ale asi zůstaneme v C-čku. Pepa, co ty? Tak jako tréninková videa byla správná, jenom jsem asi zvolil málo tréninkových dávek. Příště budu víc ležet a
černu to tady vyhraje. Můj týmový kolega Lukáš je hasič a ten je samozřejmě vždycky výborně připraven a proto přijede na závod s takovýmhle zadním kolem. Takže jsem se projevil svým týmovým duchem a láskou k mým týmovým kolegům a půjčil jsem mu svoje kolo na závod, aby mohl chudák opět. Závod za náma, týden taky, a to znamená, že je potřeba začít regenerovat. Že pokud se vám líbil, palec nahoru, spadním od Birdle a vidíme se příště.